Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Před týdnem jsme mluvili s lékařem Janem Bojáčkem, který se věnuje takzvané celostní neboli funkční medicíně. Povídali jsme si o čem jiném než našem zdraví a jeho slova nebyla pro většinu lidí nikterak radostná. Jsme národem výrazně oslabených jedinců, nemocný národ. Máme milion diabetiků, což je jen jedna diagnóza z mnoha. Další jsou metabolicko-imunologické poruchy, vysoký krevní tlak, kardiovaskulární a autoimunitní onemocnění, vyhoření. Tady snad nenajdete člověka, který by splňoval definici zdraví takovou, která opravdu definicí zdraví je. Vytvořili jsme si tak bezpečný a tak komfortní svět, že jsme pod tímto vlivem začali chřadnout. Naše odolnost se začala zužovat a do toho vletěl koronavirus. A není se co divit, co ve společnosti udělal. Kdyby vletěl do odolné společnosti, tak si ho ani nevšimneme. To jsou slova, která zazněla minule a na ně navážeme dnes. Milí posluchači, i dnes je mým hostem pan doktor Jan Bojáček. Doplním, že je absolventem Lékařské fakulty Univerzity Palackého v Olomouci a Functional Medicine University v Kalifornii ve Spojených státech. Praktikuje funkční medicínu a kromě toho je také spoluzakladatelem Centra Světla Díl. Pane doktore, buďte vítán. Děkuji, Martino, a děkuji za pozvání. Já si myslím, že to, co mnohým lidem na vašem systému funkční medicíny nebude sympatické, je, že moc nepracujete s tím, kdo za to může jiný než já. Klade to příliš velký důraz na moji zodpovědnost a je to pracné pro mě. To jsou asi tři věci, které musí být mnohým lidem na tom systému velmi nesympatické. Ano, a proto ten systém není pro všechny. A zároveň pojďme přestat tvrdit, že existují nevyléčitelné nemoci. Každá jde vyléčit? Svým způsobem záleží na fázi té nemoci, jak dlouho trvá, a velmi záleží na tom samozřejmě, jestli ten člověk má jakési vnitřní schopnosti té proměny, té změny. Protože když si vezmete nemocného člověka, tak on má nějaké charakteristiky. Nějak žije, nějak sám sebe považuje, má nějaké vztahy, životní styl a tak dále. Když potom vidíte uzdraveného člověka, to je jako kdybyste viděli jiného člověka. Ne každý má jakousi možnost, schopnost projít touto vnitřní proměnou. Nevím proč, přesně to někdo dokáže, někdo ne. Je to nějaká i jeho životní cesta, je to nějaká vnitřní motivace, síla a tak dále. To znamená, já neříkám, že se každý uzdraví. V žádném případě. Zároveň neříkám, že léky nejsou potřeba. V žádném případě. Já tvrdím, že principiálně tělo, které projevuje nějakou chronickou nemoc, ať je to autoimunita, tlak vysoký, alergie, cokoliv dneska, cukrovku, tak já tvrdím, že to tělo, ten systém se umí uzdravit. Že se umí uzdravit. Já neříkám, že to dokáže ten konkrétní člověk. Když jste tady mluvil a velmi vášnivě o tom systému primární prevence, funguje to někde na světě? Ten systém, který vy jste, anebo fungovalo ten systém, který jste navrhoval? Ne, myslím si, že funguje, protože když se podíváme na desítky milionů právě diabetiků, vidíme, co se děje v Americe, který je pro nás takový jakýsi vzor, jo, kde se tam vlastně ty systémy hroutí, jak systém zdravotní, tak že vidíme, co se dělo v politice a tak dále. To znamená, že nefunguje to. Protože ty principy, o kterých se tady bavíme na tom našem dvorečku, fungují všude v té západní společnosti, kde to drivují je zisk koncernu a průmyslově zprávě, řekněme, zpracovaných potravin, jo, to znamená těch koncernů, který tyto potraviny vyrábějí. Jak říkal jeden výrobce, proč je dvojí kvalita potravin, ano, tak říkal, že Češi milují separát. Aha. Masokostní separát je prostě mňamka, které se asi nedá odolat. Já si myslím, že spousta lidí žije takovým tím svým, nechci si jich dotknout, ale prostě prostým způsobem života, kde jsou
žijí podle těch svých zvyků, které se naučili v té své rodině a vlastně o tom svém životě příliš nepřemýšlí. Nechci se nikoho dotknout, ale přenáší tu zodpovědnost vlastně na toho druhého člověka. Jo, žijeme v nějakém prostředí, mám nějakou práci, jsem rád, že si vydělám, když mám nemoc, jdu za doktorem. To je v pořádku. Pro tyhle lidi je ten systém naprosto dokonalý. Ale vzrůstá množství lidí, kteří se chtějí o sebe starat a třeba by chtěli se uzdravit. A tady je něco, co já považuji za jednu z největších katastrof zdravotnického systému. A to je právě absolutní jaksi neschopnost komunikovat a vůbec dát pozornost, síle, informace předané od lékaře směrem k tomu člověku. Konkrétně? Konkrétně. My dávno víme v medicíně, že existuje něco jako placebo a nocebo efekt. Na tisícech studiích prokázaný, že vám nedám nic a dám vám cukrovou vodu a když vy budete věřit, že to má ten účinek, který já vám říkám, tak se může dostavit efekt. Jak je to možné? Jak je to možné, že vám nedám nic z té účinné látky a my docílíme účinku té účinné látky, která tam měla být a není. Aha, a stejně tak, když mi lékař řekne, máte 3 měsíce života, tak srazím podpatky a zodpovědně třeba, disciplinovaně ano, ale zemřu? To může jako na základě nějaký zkušenosti, je to, ale tady někdy opravdu už ten systém je tak narušen, že to může samozřejmě být reálné. A na druhou stranu, ten nocebo efekt třeba přirovnám k tomu známému výzkumu, že se podala chemoterapie polovině lidí druhé nepodala, všem se oznámilo, že vedlejší účinek je vypadání vlasů. Třetině lidí, kteří nedostali chemoterapii, vypadali vlasy. Jejich mysl. Disciplína musí být. Jejich mysl vytvořila podmínky proto, že změnila fungování jejich fyziologických procesů natolik, že jim vypadaly vlasy, přestože nedostali nic než fyziologický roztok. Tak si vemte, že my máme lékaře jako modly, jako polobohy, jako vysoké autority, kteří mají pravdu. Jo, naprostá většina lidí nespochybňuje tuto pravdu. A my tam přijdeme a teď nám někdo oznámí, máte fleky na mozku, jo, na magnetické rezonanci, ložiska, tohle, mozk, odběr mízkomíšního moku, máte roztroušenou sklerózu. Je to nevyléčitelné, léky do konce života. Toto vám oznámí ta autorita. A toto považuji za největší katastrofu současné zdravotní péče. Protože, jenom dopovím jednu věc. Ano. Stačí se jenom zeptat sám pro sebe. Je to opravdu tak na 100%, že se nemůžu vyléčit? Je to opravdu tak na 100%, že tento můj autoimunitní projev za několik týdnů nebo měsíců se nemůže změnit? A když pátráte na základě této otázky i ve vědě, tak musíte dospět k odpovědi, že to na 100% být nemůže. Jenomže medicína se řídí tím evidence-based medicine a my víme, že zatím se lidé, co víme, neuzdravili z roztroušené sklerózy, tak to prostě pošleme dál. Ano. Ale co byste tedy radil vy? Já bych radil, a to můžeme změnit hned zítra, a za mě se totálně změní ta hra celá, která se tady hraje o chronických nemocech. Kdyby se změnila tato věta z nevyléčitelných nemocí na jinou větu, která by zněla, vaše nemoc je něčeho projevem, my tento projev jsme velmi schopni efektivně blokovat léky, například autoimunitní zánět, a tento projev, čili nemoc, není vyléčitelná léky. Není vyléčitelná léky. Což by otevíralo pole proto, že možná je to jinak vyléčitelné. Protože když vemte si, že ta autorita vám předá tuto informaci, to znamená, co je na tom špatně? To je pravda.
To je nespochybnitelná pravda dle evidence-based medicine. Nikdo se nevyléčí, což je pravda. Ale není pravda, že se nikdy nikdo nevyléčí jinak než léky. Jenomže to vám asi v nemocnici řeknou, že by tím posílali ty lidi právě do náručí šarlatánů a podobně, aby to zkoušeli nějakým jiným způsobem. A také to, že ta nemocnice se takzvaně chce chránit před tím, aby potom neříkal ten pacient, oni mi dali naději, že se to dá vyléčit jinak. Víte, co já teď říkám a ano, asi mi rozumíte. A zároveň slyšíte to? Oni by mi dali naději. A na to se nehraje? Ne? No, já bych ji chtěla. No. A tady jde o to, že já chápu to, že z pohledu té klasické medicíny nevyléčitelnosti léky by se to mohlo jevit, že to je tedy falešná naděje. Ale tam záleží, ať si ten každý z těch lékařů překročí rámec té své arogance. Arogance je princip, který vychází i z buddhistických učení, to znamená, to se nechci nikoho dotknout. Arogance je, že jsem přesvědčen o své pravdě. I já jsem svým způsobem v něčem dnes arogantní, že já jsem přesvědčený o tom, že neexistují nevyléčitelné nemoci. A zároveň ale se snažím překročit rámec této arogance, když říkám, že ne každý se vyléčí. Jo? To znamená, že já tam beru jenom v potaz to, že je to možnost se vyléčit. Takže když by ten lékař, protože proč díky tomu, že ten systém se takhle jak si uzavřel do toho svého dogmatu té nevyléčitelnosti. Jaký právo má na to, že bere lidem naději na uzdravení? Kde si nárokuje toto právo díky tomu svýmu dogmatu a že sám není ochoten a schopen se podívat jinam? To podívat jinam znamená, že garantuju vám a vyzývám každého lékaře, který se dneska zabývá chronickými nemocemi, ať si udělá svůj vlastní výzkum a překročí rámec své arogance a udělá si výzkum na to, jak některé tyto okolnosti, které tady popisuju, to znamená strava, spánek, psyché a vztahy, jak mikrobiom, jak mohou vytvořit nové podmínky v tom systému, kde nebude existovat tato chronická nemoc. Ať si sami udělají tento výzkum. A tím pádem věřím, že překročí rámec té své arogance. A dobře, oni nemusí tím toho se naráz stát lékařem funkční medicíny a začít je provázet ke zdraví. Oni můžou dál dělat skvěle tu svoji práci. Ale jediný co, tak tomu člověku nevezmou tu naději a nenaprogramují jim tu jejich mysl na to, že to nelze vyléčit. Což není pravda, prostě. Pane doktore Jane Vojáčku, dá se říct, že opozitem ke slovu naděje je samozřejmě beznaděje, ale možná také, přestože je to lingvisticky jinde, tak je to strach. Co udělá s lidským tělem, zdravím, myslí, duší strach? Strach devastuje na mnoha úrovních naši lidskou bytost a když bychom brali čistě, řekněme tu více, ten klasicko-medicínský, hrubohmotnější přístup, i když už trošku zjemněný na úroveň emocí a pocitů, tak my naprosto jistě víme, že strach aktivuje takzvaný sympatikus. Sympatikus je větev autonomně nervového systému, která nás má nachystat na útěk, boj nebo zatuhnutí. V okamžiku, kdy ten strach nemá reálný základ, to znamená, že když na mě nevyletí někde poza zatáčky auto, já se prostě leknu, dostanu strach, ten mě něco způsobí, co mi pomůže uskočit, zareagovat, jako dřív by to byl tygr, teď je to třeba auto. Tak to je naprosto geniální fyziologická reakce, záchrana pro život. Co ale udělá se systémem strach, který trvá dny, týdny, měsíce, roky na základě jakéhosi nebezpečí, že možná se něco někde může udát, nebo že se někomu něco stane blízkému, což jsou ty někdy nespracované strachy těch, že jo, i rodičů samozřejmě. Protože my ty strachy máme všichni samozřejmě tendenci přirozeně je mít.
To je naše přirozená reakce. Ale jakým způsobem je v nás ten strach živen a čím? A to, co, když jsem tady se vyjádřil k obrovské komunikační katastrofě v klasické medicíně, protože já se s těma lidma bavím a to, co tam dostávají za informace od lékařů, kteří jsou třeba skvělí chirurgové, ale jak se chovají, to je prostě za mě, mě vždycky dopláče prostě, co s těma lidma jsou schopni udělat. Tou komunikací jednou, jenom tou komunikací. Tak druhá katastrofa, co se dneska děje, je, co dělají média se zdravotním odolností a systémem naší bytosti, našich lidí. Co dělají? Teď můžeme vidět, co dělají třeba v oblasti informování o koronaviru. A myslím si, že už vlastně existuje jenom jeden jediný kanál televizní Koronavirus TV. Řekněte mi, ale co to dělá tedy s lidským tělem a s lidskou myslí je či duší? Naprosto prosté. A to je, že to snižuje odolnost. My se tady dneska bavíme a jsou tady dva tábory. Lidé se rozdělují a jsou rozdělováni do dvou táborů a je tam extrémní množství emocí a když někdo zná téma kritického myšlení, tak velmi dobře ví, že emoce vypínají kritické myšlení. Takže my tady máme národ zaplaven emocemi, který neuvažuje reálně. Pak tady máme někdo, kdo to nějakým způsobem furt přiživuje proto, aby měl sledovanost a aby se zviditelnil a tak dál a tak dál. A my tady máme ty dva tábory, kteří se baví furt o tom samém. Zodpovědnost versus vy jste nezodpovědní. Očkovat, promořovat. Jo, pořád jenom rozdělujeme. Rozdělujeme. Co je tam jeden společný jmenovatel a pojítko pro všechny? Odolnost. Kdyby tady za rok jsme z České republiky, možná jako třeba jediné, kdyby proto byla vůle, udělali národ odolných lidí, tak vám garantuju, že po epidemii. Ale to by asi za rok nešlo. Já si myslím, že proč ne. Protože z mých zkušeností, když se do sebe člověk pustí, tak za rok dojde k výrazné změně, doplnění těch sil, výrazné posílení odolnosti na podkladě změn těch fyziologických procesů. Takže my se tady stále bavíme o něčem, co nás rozděluje a já neslyším skoro nic o tom, co je toho podkladem, jak medicínským, tak nemedicínským, lidským. Co by to mohlo svým způsobem vyřešit, co nás všechny propojuje, ať jsou pro očkování, nejsou, ať jsou pro promořování, nejsou, ať jsou zodpovědní, nejsou. Je to odolnost. A to, co jsme se bavili o médiích, je, že my měsíce, ono už se to dělo dávno předtím, teď je to vyeskalovaný, měsíce snižujeme odolnost tohoto národa tím, co se pouští neustále v médiích. A ač ti vládní představitelé, tak zdravotnický systém, tak média, všichni jakoby chtějí to vyřešit a zároveň všichni, věřím, že nevědomně, pracují na tom, aby to neskončilo nikdy. Protože jaká byla odolnost národa, když to vzniklo v březnu před rokem, velmi bídná, co se s tou odolností národa stalo za těchto 10-11 měsíců, katastrofa, a my se hrozně divíme, že tady děláme opatření, lockdowny a že se nám to furt jako nedaří dát pod kontrolu. No tak to je jasný, že když kolem neodolného člověka plného strachu, kde mu nefungují jeho metabolicko-imunologické pochody tak, aby měli, tak kolem něho prosviští prostě nový koronavirus a on je na umření. Proč se tomu ještě stále divíme? Protože když už pak vysíláme nějaké informace, tak je vysíláme o tom, že jsme stále zdravější a zdravější a proto se nám prodlužuje průměrný věk. No to není pravda právě. To není pravda, protože my jediné, co jsme udělali s tím naším věkem je to, že jsme výrazně zvýšili šanci na dožití vysokého věku.
ale my nejsme zdravější. My máme jenom šanci se dožít vysokého věku, protože v průměru od 61 let se lidé ládují léky na nějakou nemoc. To je to, ať si to každý vyhledá, že je velký rozdíl mezi délkou dožití a délkou dožití ve zdraví. A to ještě není zdraví, tak jak bych si já představoval podle i definice WHO, ale nepřítomnosti nemoci. Takže délka dožití, řekněme, v průměru je 80, délka zdravého dožití je v průměru 60. To znamená, že tady máme, a všimněte si, co způsobuje tuto epidemii. Tuhle epidemii způsobuje nemocnost lidí, čili vážnost stavu lidí mezi 60 a 80 lety věku. No tak, když tady máme v průměru v tomto věku nemocné lidi, no tak jak to mohlo dopadnout, když jsem přiletěl relativně, bych řekl, virus, který není žádným morem nebo něčím podobným, protože prostě ta jeho smrtnost je taková, jaká je. Přestože je vysoce nakažlivý a je nový, takže proto to odnáší tolik lidí. Přesto bych se zeptala, protože když se Milan Celábek tady pouští do těch jeho epigenetických zjištění, tak říkal, že o tom, jestli dostaneme COVID, tak v tom hrají velkou roli třeba to, jaké máme krevní skupiny, nebo jestli máme v sobě neandrtálské geny a tak dále a tak dále. Tak nevím, jestli vlastně jde všechno přeprat. Nejde přeprat. Pozor, tady, a to je přesně jako lidé dneska hovoří o tom, to je genetika, třeba když někdo onemocní, to je genetika. Jo, tak že to genetika, jak je možné, že například jednovaječná dvojčata mají naprosto stejné geny, mají naprosto stejnou mutaci třeba BRCA genu pro zvýšení rizika rakoviny prsu, jedno dvojče dostane rakovinu, druhé ne. Jak je to možné, když je to genetika? Čím je to způsobeno u toho jednoho dvojčete a u toho druhého, to nakonec nevznikne? No, protože když se podíváte na kontext života té jedné ženy a té druhé ženy, tak potom tam najdete tu odpověď, proč u té jedné ženy nakonec. To je epigenetika v tom, že my hledáme ty okolnosti, které můžeme ovlivnit, že mnohé nemůžeme. Já si nezměním krevní skupinu. Já si nezměním své geny, které jsem zdědil od neandertálců až po moji mámu a tátu. A to, co můžu změnit, je to, jestli budu žít teďka 10 měsíců, 10 let ve strachu, nebo jestli si s vděčností budu užívat život. Jestli půjdu spát v 10 hodin večer a budu spát 8 hodin, nebo jestli budu hledět do 2 do rána na nějaký zpravodajství relace nebo na nějaký seriály. Jestli to, že se napiju čisté vody, nebo si tady postavím Coca-Colu. Jestli to, že moje vztahy fungují nebo naopak nefungují, tak se zeptám, proč mi nefungují, jak se já podílím na tom, že nefungují. Tak to všechno ovlivnit můžu. A to z mého pohledu ovlivňuje to, kdo dneska to odnese vážně a kdo ne. Jak můžu ovlivnit ten strach, když se třeba znepokojivé informace na nás v tuto chvíli valí skutečně ze všech stran? Tak to už je o cestě, jak si poznání více sama sebe, protože samozřejmě lidé mají tendence být někteří více ustrašení, více úzkostní, někteří to mají naopak třeba méně ty tendence, protože to hodně souvisí s tím nastavením našich podvědomých schémat a mysli, který jsme si odnesli z rodinného systému. Tak v jeden moment lze nastoupit cestu sebepoznání a vlastně určitým způsobem kriticky jaksi přehodnotit to, jestli je to reálné nebo ne. Jo, protože, jak jsme si řekli, tak emoce vypínají kritické myšlení. To znamená, naprostá většina národa dneska kriticky neuvažuje, protože tam je obrovské množství emocí. Není se co divit. Jo? Lidé se hroutí, protože už to trvá dlouho, přicházejí o podniky, někdo jim blízký třeba umře. Dá se to pochopit. Zároveň se s tím dá ale něco dělat. A to něco je začít jít více do sebe, neorientovat se furt ven. Ne pořád sledovat ty zprávy, co dalšího, co nového, kdo zas kde, někde, jak. Podívat se do sebe a začít pracovat se sebou, se svými strachy. A to už samozřejmě na to není jednoduchá odpověď. Čili mohli bychom říct, že to můžou dělat s psychologama, kteří mají dneska narváno. To můžou být už různé cesty. Princip je jenom hlavní ten, rozhodnout se, začít to řešit. A přeorientovat se zvnějšku
k sobě. Jo, zvnějšku k sobě, to zná dobře, co můžu pro to udělat. Takže já jsem plný strachu, zároveň si to rozhodně přiživuji tím, že to pořád sleduji. Takže ty moje vnitřní nějaké touhy potom ten strach přiživovat tam existují. Co bych mohl udělat s těma touhama, abych je rozpustil? A já věřím tomu, že to nebude teď o konkrétním návodu, ale že jenom to, že lidé to takhle by byli schopni v sobě přehodnotit, takže se jim ta cesta ukáže. Jo, prostě jenom přenastaví tu pozornost. Jo, třeba z té televize na pobyt v přírodě. Jo, a tam naraz se jim sklidní ta mysl a začnou třeba nějakým způsobem podrobovat sebereflexi sami sebe a ty dané strachy. Já musím říct, že když jsem u lékaře a na konci každé té návštěvy zazní, no a hlavně se vyhněte stresu, tak já vždycky říkám, aha, no tak děkuju, já už nebudu, já už teda se nebudu stresovat, protože vlastně je to úplně absurdní tady, ano, tato rada. Jo. Ano. Já přece vůbec nevím, jak mám s tím stresem bojovat. Ano. Já mám třeba teď stres z toho, že nevidím rodiče, že mám o ně starost, z toho, že třeba nejenom já, ale lidé, že prostě přicházejí o práci, z toho, že se vlastně dá se říci asi poněkud sesypává ekonomika, z toho, že kdykoliv můžu dostat ten covid nebo jinou nemoc a tak dále, z toho, že děti nechodí do školy a přicházejí o spoustu důležitých informací a sociálních kontaktů a dovedností a tak dále a tak dále. Možná bych zbytek pořadu mohla vyprávět, ano, co všechno nás teď může stresovat. A pak přijdu a řeknu, tak se nestresujte. Aha, tak už nebudu. A co s tím? Co mi řeknete vy? Vy jste řekla, že přichází z mnoha stran velké množství věcí, které můžou mi způsobovat stres. A ta podstatná otázka je, můžou, ale nemusí. Respektive musí. Protože co způsobuje stres dneska? Ve velké míře bezmoc a beznaděj. Kolik z těch věcí, co jste vyjmenovala, jste schopna ovlivnit? Asi jenom to, jestli se jimi budu zabývat. A zároveň jste schopna ovlivnit sama sebe v tom, jestli budete budovat svoji odolnost vůči tomu, jestli když byste třeba se setkala s tím virem, tak jak potom a s ním budete na něho budete reagovat. To znamená, můžete zase budovat svoji odolnost a ty věci, které vyřešit nemůžete, tak svobodná vůle je o tom, a to lidé s ní neumí pracovat, se rozhodnout to pustit s tou důvěrou. Jo, protože když jsou věci, které nejsou v tom mém ranku, a ano, ono se to lehce řekne, ale to je právě ta cesta, jak naučit zpracovat sám se sebou a se svojí svobodnou vůli, kdy já se zaměřuju a zaměřuju pozornost na to nejbližší okolí, čili sám sebe a nejbližší okolí, co můžu. Jo, a co můžu. Takže já můžu rozhodně budovat svoji odolnost, rozhodně můžu si užívat čas s těmi, kteří jsou v tom mém blízkém okolí a které svým způsobem neohrožují, i když já rozhodně tedy třeba po domluvě s prarodiči a rodiči se s nimi normálně potkávám, protože pro ně to prostě není téma. Protože chtějí se vidět se svým vnukem a nečekat, než já nevím, ve svých 90 letech poslední rok života stráví někde zavření a nebudem se teda vidět a pak teda umřou na nějakou jinou nemoc nebo jinou infekci nebo stáří. Jo, tak to je ten smysl toho. Tak prostě já se zaměřuju na to, co můžu udělat, co je v mé moci. Všechno, co je v mé moci, tak to mi nemůže přinášet stres, protože s tím už se můžu rozhodnout něco dělat. A to, co není v mé moci, tak to se musí lidé, pokud chtějí budovat svoji odolnost a ne být v permanentním stresu a strachu, naučit pustit. Naše sociální sítě jsou plny pozitivního myšlení. Lidí, kteří demonstrují, jak pozitivně myslí. Já musím říci, že jsem nám toto slovní spojení v určitých konsekvencích už trochu háklivá, alergická, ano, protože si myslím, že je to jenom jiná, ještě horší forma lži. Protože když člověk ví, že je depresivní, že má takové myšlení, tak s tím aspoň může
něco zkusit dělat, zatímco když si nalhává, že má pozitivní myšlení, tak je to vlastně slepá ulička. Stejně tak, jako můžeme najít mnoho sdělení a některým bych věřila, těm lidem to přeji, že nemoc dokázali správně pochopit a pak vyprávějí o tom, že ta nemoc je cesta a že je to pro ně to nejlepší, co je v životě potkalo a tak. Ale jak říkám, u určitých bytostí to asi je pravda, ale skoro bych řekla, že u menšiny. Řekněte mi, co s tím, abychom tyhle věci skutečně zažili, aby to prošlo do buňky a aby to nebyla jenom další póza, které jsme my sami uvěřili. Je na to jediná odpověď a to je svoje vlastní cesta, kterou se rozhodnu nastoupit do svého vnitřního světa a jeho poznání. Dneska už je tisíc a jeden způsob, který se ke mně může dostat, jak mohu na této cestě kráčet. Dneska opravdu, protože ti lidé zjistili, že, nebo ti lidé, mnoho lidí zjistilo, že z nějakého důvodu ve svém životě nejsou spokojeni. Ať v oblasti sociální, vztahové, nebo v otázkách zdravotní. Tak si začali hledat jinou cestu. A ta cesta je společná v tom, a proto funkční medicína bere pořád v potaz ty tři oblasti, že začali se zajímat více o svůj životní styl, tedy jak žijí. Můžu to? Mám to ve své moci? Mám. Takže můžu zjistit a jít cestou zjišťování toho, co skutečně je zdravá strava, co je za ní na pozadí za principy zdravé stravy a jak mi to vyhovuje nebo ne. To samé se spánkem a dalšími věcmi. A z hlediska té vnitřní architektury psyché, tak tam samozřejmě není to tak jednoduché. A není to o tom, že musí 10 let sedět každý týden na gauči u psychologa. Ale jenom to, že si člověk řekne dobře, je to ten vlastně přechod z té role oběti, jak o tom často mluvím, do role tvůrce. To znamená dobře, tak svět, který vidím, je vlastně mým subjektivním světem. To je velmi těžko někdy pochopitelné, že si svoji realitu vlastně tvoříme sami, protože někdo řekne, ale já si přece nechtěl stvořit tyto opatření, já jsem si nechtěl stvořit epidemii. Ne, o to nejde. Tady se dějí věci. A na ně jenom reagujeme. Jo, to znamená, že jaká je moje reakce na současnou situaci? Jo, hroutím se, protože něco starého končí. Dobře, když něco starého končí, já se toho ještě snažím držet, tak se dostávám do nějakého vnitřního tlaku, konfliktu, odporu. Ten mi způsobuje stres, protože to nechci pustit. Chci to, a to je ta mantra, kterou slyším denodenně, vraťme se do normálu. A k tomu nám pomůže to a to. Co je normál a co byl normál? Jo, ten normál, který byl... Nás dovedl tam, kde jsme. To znamená, tam cesta nevede. Co je nový normál, nevíme ještě. A já bych rád motivoval lidi, aby si sedli, udělali svoji reflexi svýho života a aby si řekli, co na tom jejich životu nebylo funkční, kde nebyli spokojeni v těch takových základních oblastech. To jsou takové ty tři pilíře, oblast já, to znamená, jak já sám sebe vnímám, jak já jsem sám spokojený se sebou, kolik si věnuju času, kde mám zdroje energie pro sebe, pak je ta oblast práce a hojnosti. Jsem spokojený s tím, co dělám, jsem spokojený s ohodnocením, které mám. A pak je pilíř vztahů. Jak vypadá moje sociální mapa? S tímhle se nebavím, tenhle mě štve, tohle je debil, jo, tady jsem se po třetí rozešel. Jo, tak ať se podívají na tyto tři pilíře a řeknou si dobře, moje původní norma v těchto pilířích byla taková a já mám teď možná možnost si vytvořit novou normu. Pro sebe. To je jedno, co za mě udělá stát, nebo korporace, nebo jaký jsou všemožný konspirační teorie. To je, co si já můžu udělat v těchto pilířích pro sebe. Dobře, budu v tom mít nějaký, možná lidé se bojí těch nějakých budoucích možných opatření, covid pasů a já nevím čeho všeho, dobří, tak něco bude. Ale zase já si můžu rozhodnout, jak na to reaguju. Jo, buď se budu hroutit,
A nebo budu hledat cesty, co to pro mě znamená. Možná, že by mnozí potřebovali tady v tomto vedení, protože by se naopak třeba v hodnocení svého vlastního života smutkem roznemohli, protože narazí na spoustu bolavých míst. A zase je to přiznání, o kterém jste hovořila. Ale vy jste řekl, že toto není taky cesta pro každého. Že pro někoho je ta pilulka a jsem smutný, tak si dám něco na veselí. A nechci z nich dělat horší a odsuzovat je v žádném případě, aby to tak nevyznívalo. Ale ještě je tady možná taky jedna věc, protože za vším nakonec hledej peníze. Ona to také není možná pro všechny cesta, protože není levná. Jíst zdravě znamená si v tuto chvíli, při tom, co je otevřeno, pokud nežijete na vesnici, a tak kupovat organické potraviny. To není legrace. Vy asi ty 2 hodiny se mnou taky nebudete trávit na pokladnu a můžeme jít dál v dalších věcech. Prostě pak potřebuju, řekněme, možná nějaké sezení, pak potřebuju nějaké sporty. Samozřejmě dá se chodit, dá se běhat a nestojí to mnoho, ale někomu vyhovují organizované a podobně. Takže to všechno se sčítá. Pak si budu kupovat potravinové doplňky, třeba i ta homeopatika, a to je další poměrně nákladná záležitost, kterou nám zdravotní systém nehradí. Myslíte si, že je to opravdu jenom pro lidi, kteří na to mají i finančně? Jeví se to tak, i podle toho, co říkáte, že, a často to slýchám, že to je pro horních 10 000. Za mě je to o tom, že jsme v nějakém mezistádiu, protože třeba tento přístup opravdu často není hrazen zdravotní pojišťovnou, testy nějaký navíc, jo? To znamená, že když někdo chce jít jako vyloženě tou cestou, tak ho to opravdu něco stojí. A teď je otázka, jak nakládám právě se svojí hojností. Jo? Do čeho já vlastně investuju svoje finance? A když si člověk, a já chápu, že lidé jsou, a obzvláště v dnešní době se dostávají do finanční nouze, tak je pochopitelné, že třeba budou šetřit i na jídle. Ale i ta struktura, množství toho jídla, třeba jíst méně, dát si půst, nebo se otužovat, nestojí nic, půstem ušetříte, spánek nestojí nic, podívat se do okolí, jestli je tam nějaký farmář, který zrovna vypěstoval, já nevím, mrkev, nebo cibuli, nebo kedlubnu, nebo brambory, může zase přinést ten fenomén, že vy ho podpoříte, místo toho, abyste šli si to koupit do supermarketu. A nakonec zjistíte, že toho nemusíte sníst tolik, protože to má chuť a zasytí vás to takovým způsobem, že prostě nemusíte se přespávat levnýma potravinama ve velkém množství. Takže já chápu, že to tak se jeví a je to taky důvodem kritiky těchto přístupů, ale proto to není, že bychom to někomu chtěli tlačit. A když si někdo hledá důvody, proč to nejde, tak je najde. Jo, takže to je v pohodě. Pokud někdo nechce jít touto cestou a vymluví se na finance, protože dobře, tak každý nemusí jít na naši kliniku. No a co? To přece neznamená, že ty principy nefungují. A to neznamená, že nemůžu jít jinou cestou, která nemusí být třeba tak nákladná, že si budu dělat nějaký drahý test. To právě vůbec o tom není. Pane doktore Jane Vojáčku, díky za to, že jste nám nabídl jednu z cest, jak na sobě třeba začít pracovat. Děkuji za to. A já děkuji za pozvání. Jsme rádi, milí posluchači, že nám zůstáváte věrni. Na našich webových stránkách najdete nejen všechny doposud odvysílané pořady a jejich přepisy, ale také autorské glosy a komentáře. Pořady můžete poslouchat i na Facebooku či YouTube. Zároveň vám děkujeme za vaši finanční podporu. A vy, kdo ji zvažujete, tak číslo účtu také najdete na našich webových stránkách. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.